Vítám vás. Po dlouhé době je tady Freak. Myslím, že to všechno na Steamu jsou jenom Freaky. Takovým divným způsobem. A já vás vítám. Většina z vás určitě pozná, co to je. Já to řeknu, je to Counter-Strike Global Offensive. Zatím beta. Včera jsem si přeobjednal Counter-Strike Global Offensive za 10 euro. Páni, to je docela dost levný. A ještě k tomu byla nějaká 10% sleva a plus jedna zbraň do TFka, proč ne? AVPčko do TFka. A celkově hra vyjde za 2 dny, už se těším, jestli tam něco přidaného. A už jsem to hrál, jsem to všiml, 195 kg, 56 smrtí, nejoblížší zbraň AVPčko, ano, jsem AVPčkař. Tak dneska co budeme hrát? Bude Arms Race. A abych to vám řekl, co to je to gun game v podstatě. No, je to úplně gun game, ale od Valve, že jo, nevytvořili to nějací hráči do CSK, jak myslím do 1.6, do Sorska, měl jméno. A abych řekl, je to velice dobrá hra tohle. Líbí se mi, je to jiný. Je to hodně jiný, ale dobrý, abych řekl. Poslední dobu, co budu hrát, bude tohle. K Dead Space 2. Pokusím se udělat další díl. Spíš ho udělám, nevím kdy, nejspíš v pondělí, což je zítra, 20. Uvidíme, toto bych měl uploadnout ještě dneska 19. Doufám, ještě máme intro, sice nevím kdo ho dělal, ale bylo pod tím napsaný. Freaky, stáhni si to, takže ho nejspíš dělal ten Syntax. Ale nevím, jestli to dělal Syntax, ale je to hodně dobrý intro, bych řekl. Takže hrajeme Gun Game, abych to řekl. Já nevím, jak jsem pro sedmičku hrát. Teda MP9. Au. To mě dal. Mě užiju. Ale to je ráč. Haha. Dobrý. Pojď. Kudy hlavně. MP7 není špatná zbraň. Je celkem dobrá. Ale on co to měl? Nevím, co měl. 2-2 a asist 1. To se mi taky líbí, to je počítat ty asisty. Tak 2-1, hoši. Hoši. No už vyhrál, tak to bylo rychlý. Skosy, one. Ne, co tam. To je právě, že jsem se přihlásil pocit, a to je to lepší, všichni začínají se stejnýma zbraněma. Pak je to větší sranda. Další mapa je Aztek. Ty kráso, to je mapa, ty jo. Ale je nádherná, bych řekl, v CSGO. Mně se strašně líbí. Tentokrát budu za teráče. Se. Nemůžu ani k jednomu. Chápete to? No. Tak udělám menší skok. Vždycky mod. A víte co? Nakupování a to. A bude to na mapě Italie, takže doufám, že ta mapa trošku díl vydrží, ještě k ten gun game. A já půjdu teráčům jednokrát. Tým je svou, tak nic, budeme poldové. Máme se jak je na tom Berace. Dominátor. Zajímavý jméno. Nemám jedno teráče.
Tady máme Oldu, Gin. Se mi líbí, že na každý mapě jsou úplně jiný postavy. To je takový drsňáka. Úplně nádherně ty postavy bych řekl. Jde proti desertovi a do hetky. Tak to je nepěkný. Hardstyle, proti tomu jsem si vyhrál jednou. Ježiši, než se potkaj. Za 3 roky. A dali si záleží na CSGO. On tu slepici knifenul, viděli jste to? Viděli jste to? CC. Nebylo pěkné od něj. A ještě k CSku, já ho mám rád nechutně, já tam nějaký lagy jsem to. Já ho mám rád nechutně, mám vlastně všechny country na Steamu a na Counter Strike Source mám nahraných 696 hodin nebo kolik, co se mi zdá víc celkem dlouhá doba. A je to hodně dobrý, já věřím. A škoda. Terrorist win! Ale to je první kolo, tak to je super. Takže nakupování se mi nesmějte, mě totiž o to nejde. A dáme si Galila, ten je úžasný. Teda Galila Famas. Burst, automatic burst. To je úplně jiný, ty já tam vždycky bývalo v okno. Ty krásu, děláte si prdel, my jsme skoro mrtví. Nádherný kill, nádherný. Au. Už máme double kill. Double 2. Proti Famasu tady v té hře, to je. To je přímo nádherná zbraň. Au. No, to ušlo. Jsem třetí už. Co dobrý. Freaky Styla. Tak jsem se jmenoval. Freaky Style. Bear. Bear Grill. Víte, no, Bear Grill z toho boje přežití na Discovery. Ten je údaj, jak tam mít tu kůru vždycky a ty různý ty... Tu havěť. V těch lesích, pouštích. Kde je ten náš? Jaký má Galia? Famas. OP zbraň. OP. No a co jakože je OP? Acháčko je taky OP a musí se trefit. No pojď kámo, jedem. Šup šup šup. Jsou proti tobě 4. Tak to jsme pohráli. Zkusím pak jinou zbraň. Záleží kolik budu mít peněz. Hezky, on ho dal. Já to dělal, že většinou teráči mají vždycky AK, že třeba nepoužívají ty Galily, nebo SGčka. SGčko je taky nice zbraň, bych řekl. Je co, vyzkoušíme snipera. Dám si dualky. Je taky nice zbraně. Hele, mám, já jsem menší lag, pane bože. To je flash, oh. Vidím sračky, vidím sračky, vidím sračky, vidím sračky, vidím sračky, žiju. Když dáte headku, tak jste... OP.
Ale vidím, že mi to asi nepůjde, si myslím. To byl nice kill. Z boku, to nebylo nádherný. To bylo přímo nepěkný. Ale tady má zrovna M4, tak nic no. Kde je ten náš? Tady. Famos? Je dobrá zbraň. Zvlášť tomhle counteru. To je borec. On nedá, on nedá, ale. On nedá, ty kráso, kde je? Famas, tyjo, taková mrda. Trsný. A on se obejde, tak nic. Ne, ne, on je v tom baráku. On bloudí. Bloudí, prostě teď půjde do okna, se mi nepůjde. A máme tu váš AKčko na blízko, nechutná zbraň. Ale dobrý, dobrý zápas. Zkusíme M4. To je taky náhle. Ty pistole se mi tady zdají být každá taky nějaká OPčko a... M4 mě to moc nejde, poněvadž je úplně jiná. Takže z něho, ty krásu sniper. Takže z něho musí střílet úplně jinak. Ježiš, to jsem se schválil, no, dobře. Tam je sniper. Jedno jsem rozsekal, druhý mě nějaký rozsekal. Škoda. Já bych byl profík v counterovi. Teď už to stojí za hodně. Teď už... Kolik mám skóre? Jsem druhej, 5-3, nice. Office, jo? Ten si pak zahraju. Kurve, prese 2, frno, F1, já jsem pro... Já dal yes, už? Odpět. Teď už je office, páni, to bylo rychlý, tak si zahrajeme office. Chvíli. Chviličku. Tak jo, teráč, já chci být teráč, dobrý jsem teráč. Tady se ti vypadá krutě, tak bych řekl. Kolik mám? 10, ty kráso. Tak to si beru lávko. To je prdel, už musím střílit, aby večci. Na 1000, och jo. Keep the hostages safe. Fuck you. No to vypadá, že nikdo nejde. Ale je tam. Já mu dal headshot, páni, to se mě... Jo, tady proti nám hraje FBI, taky drsný, nechutně. Tak, a kračko, že jsem umřel tak rychle, no. Já mu dal headshot, tak to bylo nice, ty, já jsem si úplně nevšiml. Tady máme jednoho příslušníka FBI. Vypadá jako debil. Jak se to drží? Kemper ze strany. To je ten nedrsnej. On má taser, páni. To je týpek. To je týpek.
Trošku jsme prohráli, no. A já věřím, že můžeme vyhrát. Já jsem měl menší lak, mám, že? Už tam jsou, že ano. Nejsou. No, je tam jeden. Nebo smoke? Headshot. Tak to nebylo hezký, ale dobrý. Dobře oni. Ten typek vypadá krutě. Ty vole, tak ti mají mušku jak hovado, tak to jsou hustí tyhle. Tak to bude... To bude tyhle řežba, další kolo. Jak to lávko? Ale tady myslím nesmí. Smí? Achievement. To je dobrý typ. Tak to bylo pěkný. A má jenom 5 životů. Duck my sick. Co jména, kde to berou? Ty vole, nice. kolik mám dva táci? Ach jo, jdem do deserta jenom. Šetřím. Mu říkám. Wow, lag. Ne lag, ale lag. Ty vole, to je zbraně. Poslední kolo a ukončím to. Já vím, že moc umírám, ale... Mě to baví komentovat. Je debil. Dobrý. To nemohlo ani dopadnout jinak. Glockem. Dobře on. Pane bože, já vzal obrázek. Jsem chvíli nemluvil, se omlouvám, jsem se zamyslel. Takže... Potom mám, co to mám, má PPčku, to je borec. Terrorist win. Pchuch, jak mě zabijou, tak končím. Jenom abych vám řekl, co si dáme. Jsi snajpěrku. Pardon, omlouvám se, ale musím skončit, to bylo nechutné. Takže, naschle příště.